Tak, krásný den, já vás u dnešního videa zdravím. Dneska začneme trošku netradičně z jiného soudku, protože euro na to nejsou jenom účinné a šetrné úklidové prostředky a věci třeba na praní, ale taky i něco do bříška. Eurona totiž nabízí třeba například mletou kávu, sypané čaje, aloe nápoje, kuchyňské oleje, víno, med a lososy. Lososy jsou třeba pod projektem Moře v srdci Evropy od roku 2018, ale dneska se tímto nebudeme zabývat, ale budeme se nebo mrkneme se na téma tyčinky. Protože ty tyčinky využijete krásně i v tomto letním období. Naše tyčinky jsou totiž výborné, jsou skvělé a chutné svačinky, které jsou bez přidaných cukrů. V novince v té letní edici najdeme právě liči a banán, jsou ovocné a tu letní novinku potom najdete pod kódem 1031, jsou měkké a co je výhoda a určitě i vy oceníte takhle v tom létě, tak nějak se neroztečou. A víte, když byste jeli někam na výlet a brali jste sebou nějaký ten oplatek, tak potom víte, jak ty děti vypadají upatlaně. A u tohoto se vám to právě nestane, ta tyčinka krásně drží ten tvar a jsou skvělé i pro ty malé děti do ručičky. Máme to už i vyzkoušené, náš Kubíček si je velice oblíbil a brali jsme to sebou různě na dovolenou, na výlety a tak podobně. No a ty tyčinky jsou z liofilizovaného ovoce, což znamená mrazem sušené a zachovávají si právě tak svou kvalitu. A základem jsou datle. Eurona má potom stálou akci, pokud si totiž objednáte 6 kusů tyčinek. Já mám tady pouze 4, protože my už jsme ty 2 snědli, takže proto vám chci natočit videjko raději dříve, než to všechno zbaštíme. A jak jsem říkala, pokud si objednáte těch 6 kusů tyčinek, tak tu 6. máte vždy zdarma. Ale vždy musíte dodržet ten počet 6 kusů, takže 6, 12 a tak podobně. No a v košíku uvidíte, jak se vám to potom odečte v té vaší objednávečce a je potřeba tu 6. tam dát. Nespoléhat se na to, že jich tam dáte třeba 5 a tu 1 vám tam přidají, to určitě ne. No a ve finále vás potom ty tyčinky vyjdou na 38 až 41 korun se svým zákaznickým číslem. No a nyní najdete potom na webových stránkách 10 kusů tyčinek ve stále nabídce, potom 4 kusy tyčinek jsou tam označeny pod poslední šancí a jednu limitovanou verzi tyčinky s banánem a liči můžete objednávat právě do toho 1.9. nebo do vyprodání zásob. Takže určitě neváhejte, my jsme si strašně oblíbili tady tuhle edici, jak je tam ten banán a to liči, a jsou úplně luxusní. Potom budeme vlastně testovat i tyčinku vlastně Ghost Punky, to jsem vzala rovnou 2x. A to je taková tyčinka pro malé a velké chlapáky a je tam vlastně brusinka a borůvka. Takže na to se taky chystáme a pak je to vlastně tyčinka z řady Pinky Fruit pro malé slečny. A je to vlastně tyčinka, je tam vanilka, jsou tam vlastně letní plody, takže tam je jahoda a malina. Takže jak jsem říkala, já jsem vlastně ty tyčinky objednávala na dovolenou, když jsme jeli, ale takovou třeba reakci u dětí jsem zrovna nečekala, protože máme v rodině závisláka. A víte, co je vlastně na tom úplně to nejlepší, že vlastně, jak jsem říkala, oblíbil si je hlavně Kubík. Kuba totiž nejí žádné ovoce, jedině prostě takové ty ovocné kapsičky a tak podobně. Takže prostě něco do ručičky a právě tohle zdravou formou mu dám ty vitamíny, minerály, prostě které potřebuje.
No a ty tyčinky jsou bez těch přidaných cukrů, takže je prostě můžete baštit ve velkém a vůbec nepřiberete. A jak jsem říkala, jsou z toho liofilizovaného ovoce a tím pádem si zachovávají tu svou kvalitu. A na čem si ujíždí vaše děti v létě? No a pojďme se mrknout, jak zhruba vypadá, když si dítě zvykne na takovou měkkou svačinku. Tak mějte se hezky a ještě mrkněte. Kubičku, co chceš? Přesní dávku? Toto chceš? Má to mamka rozdělat? Kaku. Co to je, koko? Rozděláme to?